Duklokovi stejně tak jako úplně všem, co se smějou Markusovi na internetu, tak se Markus ozval a hrozí jim různýma právníkama. Já jsem si to s ním prožil, tohle to úplně stejně v momentě, kdy jsem dělal parodie, že jo, na ty jeho klipy v prvních epizodách a on si myslel, že v momentě, kdy já použiju jako ve svém videu jeho klip, i když parodicky, takže automaticky mě může poslat k soudu. Nikdy se tak nestalo a pravděpodobně se o to ani nikdy nepokusí, takže tohle to bu zkouší na spoustu teďka tvůrců, který o něm točí videa. Tady dává Dušan nějaký teda intro jako ohledně toho, co se stalo a ohledně nějaký výměny názorů a ty vole. Jdem na to. Jdem normálně se trápit. Ano, dobře. Takže teba teda, aby jsme to ujasnili nakaz momentálně z mojej osoby štve, že bylo verejné video s článkem z Expressu a můj výrok, že teda si robil pyramidy. Je to tak? To je hlavní věc určitě. Samozřejmě to není jediná věc, která mě na tom štve, to je prioritní věc, kterou chci zvládnout. Dobrá, a čo tě ještě na to, že na tom vlastně to, že takto. Já to já povím všechno, co bych chtěl si dneska prebrat a ty mi to doplň, keby náhodou, okay? Čiže dneska to otevřem tím, že v momentě, kdy jako řekneš o nějakém multilevelu dneska, že to je pyramida, tak je to nepřesný. Oni se ohání tím, že u pyramidy není produkt, že tam jenom jako tečou ty peníze prostě bez toho, aniž by se cokoliv prodávalo, ale můžeš říct, že prostě spoustu multilevelů a spoustu jako těchto z těch, no multilevelů, prostě a síťového marketingu má strašně moc podobných aspektů s jako pyramidovou hrou a i když je tam prostě fokus na nějaký prodej produktu, tak častokrát ty systémy jsou nastavený prostě tak, aby tam ty peníze tekly i bez toho, aniž by se prodával jakýkoliv produkt. Ty multilevely, který to nemají tohleto, tak jsou jako lepší. OK, tak to je na začátek. Věc má Máťa, jdeme postupně. Dobře, máš pravdu. OK, takže štve vlastně ten můj výrok, ten jsme dali preč, lebo jsem ho jednoducho zle sformuloval a myslel jsem to úplně jinak, než to bylo povedané svým způsobem, ale momentálně nejvíc štve vlastně... Tak buď zatím stojíme, nebo nestojíme prostě. No takto, já stojím za tím, že z toho člověka... Marčus zatím tu akademii nemá přes affiliate vůbec, ale je to teďka infopodnikatel i mimo jiné, že jo, má ten svůj online kurz teda na to, jak uzavírat obchody a jak být lepším člověkem. A u těchto infokurzů je to, že jako ta informace jde prodat prostě strašně draze a já třeba jako to moc nemám rád. Musíš mít fakt jako extrémně uvěřený prostě, co si kupuješ, protože to přehlcení těch jako nekvalitních kurzů je na trhu tolik, že jako přijdeš o peníze. Pánku, co jsem vyčítal, usuzujem, že nedostaneš tu hodnotu. Že by se mohlo jednat z toho, z mojho názoru, ne? Počkej. Začalo to tým, že by si chcel vedieť moje meno, ktoré mám verejné na Instagrame, to bolo jedno z prvých vecí. A po pár vetách potom, ak si vravel, že keď to nezmažem, tak ideš počkať. Môžem to povedať iba vetu? No, ty si skočil do mojej reči, ja potrebujem pracovať svoje myšlenky. Takže za mňa osobne, áno, začal som ti ukazovať zákony, poukazovať na to téma, a nemyslím si, že lidi sú si vedomi toho, včetne tebe, že pyramidové schéma je nelegální, to za prvé, a za druhé, že když niekto ve verejnom prostoru niekoho osočí z pyramidového schématu, tak tým tvrdí, že dělá nelegální aktivitu a trestnou vec, tým pádem by to měl nahlásit. A pokud by to chcel nahlásit, tak už bere riziko za to, že pokud to není pravda, tak je to falešné a křivé obvinění, co jsem včera zveřejňoval u sebe. A chci tím využít tuto příležitost, aby lidi v tomto sdělali, že nelze jen tak o někom ve veřejném prostoru osočit z okrádání nelegálních věcí, zlodiny a tak dále. No a jako Markus jo dělal ve spoustech multilevelů, co je teďka poslední, tak to je Optimal Energy, tak tam mi řekli, že tam není vstupní členství a že tam není měsíční licenční poplatek a že opravdu ty prodejci získávají peníze a podíl peněz jenom z prodaných obchodů, ale byl tam v minulosti malus, což bylo to, že oni si nastavovali ty lidi sami očekávaný příjmy, který budou mít. A když jich nedosáhli, tak tam měli pokuty potom nastavený, že je to mělo motivovat prostě jako pracovat o to víc a motivovat je, aby prostě makali a když to nezvládnou, tak prostě tam budou mít pokutu. Říkali, že už to tam není. A ty jako u Markuse to přece nejsou pomluvené, jako by u Markuse vole všichni ukazovali ty jednotlivé firmy, jejich obraty a jako teda, že prostě nikdy neexistuje to, že si můžeš uvěřit to, že vydělává teda jakoby takovýhle obrovský peníze, který říká jako a že je nějaký jako guru na business a že se může prezentovat takovým způsobem, kterým se jako prezentuje. Naopak lidi tyhle jako vyhledávají velice solidní důkazy, občas teda nerozumějí jako účetnictví a občas nechápou, že firma může mít prostě i nějaký úvěr a že to neznamená automaticky, že je jako v brutálních dluzích a že nemůže se z toho vyplatit nebo tak a máš tam nějaký další ukazatele, jako pravděpodobně z toho nezjistíš to, že by byl nějak v prdeli nebo že by se topil v dluzích, ale jako chápu, že když prostě naběhne, já nevím, 400 lidí a říká mu, děláš pyramidu, okrádáš lidi, takže to je jako blbý, ale jako to vyvracení toho, co říká Markus, probíhá většinou dostatečně fakticky. Martin neplatil nájem. Já chápu, že to je ironický, jako z hlediska toho, že tady jako dneska sedím v holobitě a mluvím o biznise, jo, mluvím o biznisovej kůru, ale hle, doba je zlá, všichni si utahujeme opasky a prostě řekněme, že jsem uvěřil prostě pár lidem, kterým jsem neměl věřit a více k tomu jako vyjadřovat nebudu, no. Jako naštěstí mám jako hodně dobrou přítelkyni, která mě jako podrží a furt můžeme jezdit na dovolený a můžeme si užívat luxusní lifestyle, máme spoustu aut a díky ní teda a jako to, že tady dneska jde aspoň topení, tak je kvůli ní samozřejmě. Kde se stylováče rozpofroval. Mm.
nepamatuju si, že bych řešil větší problém. Protože si nepamatuju nic od té doby, co jsem se praštěl do hlavy, když jsem spadnul ze schodů. Měli jsme jet na Ondrovu chatu sledovat největší zápas v historii Fanfarpálu. Normálně bychom tam asi vzali televizi, ale tam není místo. Tam je všude porcelán od babičky. Muzeum porcelánu. Pitomej porcelán. Vlastně šlo by to sledovat na mobilu, šlo by to sledovat i na hodinkách, ale jako máte doma mikroskop? Máš doma mikroskop? Dokonalý řešení všech mých problémů bylo vlastně celou dobu na očích. Změnit si jméno a přestěhovat se do některý ze zemí, který nevydávají hledaný osoby Česku. Pak jsem se kouknul na czc.cz. Koupit projektor Epson byl Martinův nejlepší nápad. Od té doby, co jsem ho schodil ze schodů. Ten zážitek byl fakt neskutečný. Já jsem se opravdu cítil jako v kině. Jo, na místě fakt byli všichni nadšený. Říkali, že takovýhle obraz ještě v životě neviděli. Akorát já jsem potom zjistil, že ten reálný pobyt byl o týden dřív, takže jsem ten víkend strávil s úplně cizíma lidma. Protože jsem v tom kině byl, on Martin totiž nikdy nedorazil. Díky czc.cz. Mikýř, dvě videa o mě točil, osočoval mě z těchto nekalých praktik v mém biznise. Měsíc jsem se tomu věnoval. Já jsem neříkal, že jsi měl pyramidovou hru, ty vole. Já jsem říkal to, že multilevel má prostě různý nástroje, že tam je jako prodej snů, že tam je mnohem víc jako nátlak na to, abys tam ty lidi dostal a že je výhodný jako tam dostávat prostě co nejvíc lidí. Jako já jsem ty vole, já prostě úplně nesnáším to, jak on to převrací do toho, že teďka spolu nemáme žádný problém a že já jsem řekl o Optimal Energy to, že tam nejsou znaky takového toho nejhoršího multilevelu, ty vole. Šli jsme, ukázal si to, nastudoval, komunikoval jsem s ním měsíc. Potom šel rozhovor MOL TV, kdy slíbil, že řekne jo, OK, fajn, máte to dobré. Velmi se tomu zdráhla a vyhýba, ale tak trošku to tam jako uznal, jo, u vás je to jako OK, nejsou tam nekalé praktiky, je to založené na produktech a tak dále. Ukázali jsme mu naši službu dokonce, OK? A je tady někde, kde tu službu můžeme vidět? Celu? Ne. Jakože mám si kameru a mám natočit svého obchodňáka. No tak mohl to natočit Martinka. Já jsem souhlasil s tím, jako to byla hrozná přepadovka, já úplně nesnáším to, jak je to teďka jako používaný, že jo, přesně jako prezentovaný. Prostě Markus tyva tam přijel s tím obchodňákem. Já už jsem se k tomu vyjadřoval tisíckrát, tyva, já nevím, jestli to mám zmiňovat znova. Z celého našeho konfliktu, ze všech epizod, prostě o multilevelu, o Revoltovi a tak si prostě Marek odnes to, že já jsem se ho zařadil do špatného pytle a že prostě to bylo jenom celý velký nedorozumění. Já jsem viděl spoustu videí jako jeho marketingovky a ta marketingovka je, jako ty videa byly zpracovaný naprosto příšerně. Jakože, jako dobrý, tak když budeme konkrétní, tak se můžu smát tobě za Big Flow Production naprosto oprávněně, protože ta firma vypadá, že je extrémně nekvalitní. Bigflowproduction.com, další firma je Double Academy. Double Academy jsou moje vzdělávací videa online, které si člověk může podívat, vzdělávání obchodu, marketingu, leadershipu, jak získávat energie a tak dále. To je druhá firma. Třetí firma je na Slovensku, Sunflow Energy, prodá. Jako, sorry, já se ti omlouvám, jo, ale já si myslím, že nepotřebuješ zakládat jako separátní SROčko na to. Jo, on už má i workshopy, OK. Obchodní trénink level 2, termín, ty krávo. Aha, obchodní trénink level 1. A už to začíná, ty vole, už to začíná. Archiv všech motivačních živých vysílání. Konzultace 1 na 1, 6 000. Double community, ty krávo. Marketingový plánovací workshop, obchodní trénink level 2. A jedem. OK. Jasně, já jsem si myslel, že tam bude mít jako nadále tyhle ty YouTubeový videa. Nyní za 400, tak ty krávo. A na základě toho jsem se rozhodl založit firmu, protože ten náš CRM systém považuji za vyšperkovaný a dnes v podstatě kodujeme CRM systémy na zakázku pro firmy. No takže dobrý, takže jako celková kritika, kdyby Markus se posunul jako do toho levelu, že bude prodávat nějaký CRM software a bude na Slovensku dělat jako fotovoltaické panely, tak nikdo s ním nemá tyhle žádný problém. Já mám teda obrovský problém tady s Double Academy online kurzema za 20 000 korun, konzultace za 6 000 1 na 1, ty vole. A zároveň jako tu sebeprezentaci, která není prostě zatím ničím dokázaná, že jo. Jestli už nefunguje v multilevelovém biznisu vůbec, tak to je pro mě hodně překvapivý, ty jo. Hodně překvapivý. Jo, pak je samozřejmě jakoby ještě jeden problém teda Markuse. Tohle jsme se bavili o jako biznisový části, jo. Potom samozřejmě jako výroky na sociálních sítích na jedné straně, že jo, takový ty jako obecní pravdy, se kterými asi úplně všichni souhlasí a který nevím, jestli jsou potřeba jako říkat na hlas, ke kterým si dojde asi každý jako sám za sebe a za druhý prostě šíření v podstatě jako
jako politická angažovanost prostě s osobama, jako je Reichl, že jo, a tak. A potom jako vyloženě ta paranoia a konspirační teorie, že jo, tak to je jako, to je potom úplně jiná pohádka ještě. To, co jsem říkal, je, že bude operovat na světovém trhu s novými energetickými technologiemi. Jsou nové energetické technologie, například už jsem jednou prozrazoval, v Africe vznikla nová energetická technologie a v podstatě investují do nových energetických technologií, které mají potenciál. Na tohle jsem zvědavý, jo. Tohle je věc, o které mi říkal už před nějakýma těma dvěma rokama, že existuje jako tady český výrobce, který vymyslel nějaký patent, který je aplikovaný teďka v Africe nebo něco takového, a že se s tím bude snažit obchodovat jako ve světě. A tohle, co jestli dotáhne, tak ty vole, jakože je potřeba občas říct ano, potom co má člověk jako všechny informace a jakým způsobem to bylo udělané. Ano, a říct ty vole, ano, tohle to je něco, co, do čeho si vložil svůj čas a mělo to smysl a má to nějaký jako posun pro lidstvo. Tyjo. Úplně jako tahle cesta nevede ale přes konzultace jeden na jednoho tyba za 6 tisíc a balíčky za 20 tisíc a jako workshopy a konference. Aha, dobře, takže když Mikýř vydal video, že moje konference a přispěli na charitu, na což budu reagovat, když tam byly zase falešné informace o tom, že moje konference byla psychologický nátlak na to, aby lidi přispěli na charitu. Jak falešné informace, bro? Jak to můžou být falešné informace? Jakože pokud já řeknu nějaký svůj názor z hlediska, který je i opřenej o svědectví člověka, který tam byl a který se vyjadřoval o tom tímhle tím způsobem. Tam ty záběry jsou a ten člověk si může na to udělat jako svůj vlastní názor, jestli je to psychologický nátlak nebo není. A tak nemůže říct, že to jsou falešné informace. To nejsou falešné informace. Negativní? Tak samozřejmě já potřebuju dnes pozornost na to téma a teď ho mám a budu dále reagovat dál, že já jsem. Bych to neměl potřebu spát, kdyby člověk udělal dobrou věc, nepotřebuje fláhaň, ty si borec, ale útočit na to, zbabila jako Mikýř a předtočit to, že to byl psychologický nátlak. Okay, jak fungovala ta charita teda o tom? Konference byla udělána tak, aby lidi měli lístky za 380 korun, aby VIP sektory, ano, ty byly za 3000, a bylo to propočítané tak, aby lístky poplatili náklady. S dohodou, že moji fanouci, já nedám lístky za 1000-2000, což tato konference má hodnotu, nedám, já vám to dám pouze za náklady, ale na místě budeme rageovat, tedy vyzbírávat na pořádnou charitu. Kamu 2000, jako 2000 dáš za koncert týho jako amerického zpěváka v O2 aréně? to nemá hodnotu 2000. Jako, ten v obsah jsme měli docela dost slušně popsaný v tom jednom videu, jako té konference, a to nemá hodnotu 2000, pro Krista. Po minulém fiasku jsme se připravili a našemu Golden Boyovi bude věnovaná celá tato dnešní seance. Pojďme všichni! Hej! Takže na té konferenci já jsem řekl, tady jsou dětské domovy, všichni měli QR kód na sedačkách, měli tam ten letáček a řekl jsem, tady jsou plokánky, to jsou dětské domovy, síť dětských domovů v České republice, kde jsem byl se podívat. Uh-huh. Skutečně zachraňují životy, dál nebudu hrát na city, dětské životy, OK. A jak se tohle někdo může přetočit negativně? To je neskutečně, ten Mikýř je degradovaný člověk, neskutečně. Jasně, co Marek už ale neříká je to, že ty vybraný 3 miliony od lidí, kteří byli na té konferenci, byly klokánku předaný nejhorším možným způsobem u takhle velký částky, na netransparentní účet. Jediný způsob, jak kontrolovat, co se s těma penězma bude dít, je být v kontrolní radě klokánku. Dost nešťastný. Hele, tak jo, tak to jdem nějak uzavřít Markuse teda. Kde je ten problém, jo? V podstatě fungování prostě v rámci multilevelu a napojení jako extrémního motivátora a praktiky jako z těch standardních jako sektičkových organizací, které dělají různý ty konference takovým způsobem, že tam ohromují ty lidi, kteří stojí prostě pod tím pódiem a ukazují jim tam ty lidi, kteří vydělávají miliony a motivují je k tomu, aby vložili další čas a další úsilí k tomu, aby se tam dostali taky. A jsou to struktury, které právě mají takový ty aspekty toho, že jako špatného multilevelu, který má prostě. Který má blízko k pyramidové hře, tak to je problematický, no. Takže souhlasím s tím, že tenhle ten článek je debilní. Sunflow vypadá, že je velká firma, ztráta milion zatím samozřejmě není ideální, ale jako existuje tam potenciál toho, že to prostě bude vydělávat. Za třetí, nekupoval bych si Double Academy, určitě ne. Za čtvrtý, ta motivační konference, z toho máme prostě jakoby svědectví od člověka, který tam byl, a jako jakým způsobem to popisoval, tak nevidím v tom absolutně žádnou hodnotu jako pro to, aby to někomu pomohlo vydělávat peníze, spíš to bylo jako takový, prostě no, bylo to motivační, no. Bylo to jako, tyhle ty lidi vydělávají velký peníze, ale vy se nedozvíte jak na té konferenci a jako co máte dělat. A to si nemyslím, že pomáhá komukoliv jako k tomu, aby vydělal peníze, jo. A nemyslím si, že to ani pomáhá k tomu, aby byl zažehnutý nějaký jako oheň toho, aby kontinuálně na sobě pracoval, aby šel tou správnou cestou. Za čtvrtý je prostě nějaký ten jakoby politický aspekt a ideologie Markusova, ta si myslím, že je taky jako hodně nebezpečná. A je tam ještě jeden aspekt, o kterém zatím nechci mluvit, ale to je asi jako úplně ze všech nejnebezpečnější, jenom zatím o tom mlčím, abych měl jako potvrzený ty informace, no.
Úžasný závěr, ty vole, energický, co? A navíc tady sedím v holobytě, ty vole, osvícenej monitorama, takže to bude vypadat jako cokoliv jsem teďka právě řekl, tak bude delegitimizováno kvůli tomu, ty vole, v jakém jsem prostředí a kde teďka sedím. Tímhle tím oficiálně končím Moopy Night Live s pořadovým číslem 80. Byla to emocionální horská dráha, naučili jsme se, jak flirtovat s dívkama, jak mít jakoukoliv ženu, dostat okamžitě do postele, koukali jsme se na hodinový rozhovor Markuse Revolty. A stalo se ještě spoustu dalších věcí a jdeme hajat. Dobrou noc, mějte se krásně.